Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno Lukáš a dneska se společně podíváme na tohle outdoorový světlo od společnosti Tactical. Jdeme na to. Pokud sledujete naše videa, tak víte, že tu firmu jsme představovali před nějakým časem. Nahoře vám nechám, když tak i FIčku video, kdyby vás zajímalo, co všechno vlastně nabízí. Každopádně, jak jsem slíbil, tak si budeme procházet jednotlivý ty produkty zvlášť. Dneska se podíváme tedy na tohle outdoorový světlo. Řekneme si vlastně, v čem je jeho výhoda, popíšeme si nějaké jeho parametry a samozřejmě si ukážeme i, jakým způsobem svítí. Jedná se tedy o takovýhle pěkný malý outdoorový světlo. Průměr je nějakých 7,5 cm, hmotnost asi 172 gramů, výška bude taky něco do 7 cm a je to světlo, který je víceméně hodně multifunkční. Máme tady několik režimů svícení a kromě toho to světlo můžeme využívat i jako powerbanku, což si myslím, že je super a určitě nám to může vytrhnout nějaký ten trn z paty při našich outdoorových výletech nebo při kempování a tak dál. Když se potom zaměříme na tu konstrukci, konstrukce má samozřejmě ochranu IP65, takže s tím můžeme víceméně fungovat venku, jak budeme potřebovat, jak budeme chtít. Nezvládne to svítit pod vodou, ale to bychom od toho asi ani nečekali. Potom ta konstrukce je plastová, máme tady polykarbonát a celý je to moc hezky zpracovaný. Když se potom podíváme vlastně na tu konstrukci, takhle pěkně ze zhora máme tu část, která nám bude svítit. Následuje potom takový stříbrný prstenec, máme tady logo Tactical a z druhé strany máme spoustu různých prvků. Tyhle prvky slouží k tomu, abychom to světlo mohli používat. Buď to si ho můžeme položit tímhle tím způsobem, aby nám svítilo do stran, můžeme si ho položit tímhle tím způsobem, aby nám spíš třeba osvětlovalo stůl, ale nešlo to úplně nahoru. Zároveň tady vzadu máme dva magnety, takže to můžeme chytit někde na něčem, co je magnetický. A můžeme si takhle svítit s tím způsobem. A pak tady máme dvě takovýhle ocelový očka, takže to můžeme i někde pověsit, aby nám to svítilo jako taková lucerna. Což si myslím, že je fajn, jelikož tady je opravdu asi každý možný způsob, jakým používat právě tohle světlo. Na zadní straně máme ještě jednu věc a to je spínač, zapínač, vypínač, zkrátka měnič těch módů. Když ho stiskneme jednou, máme tady celkem 5 diod, který se nám modře rozsvítí podle toho, jak moc je vlastně ta baterka nabitá, nebo ta baterie uvnitř nabitá. Ta má kapacitu 3600 mAh a máme tady 5 různých diod nebo 5 diod, takže to je rozdělený cirka po 20%. Maximální svítivost je 600 lumenů, má výkon 15 W a pojďme se podívat, jakým způsobem zvládne svítit. V okamžiku, kdy to stiskneme po druhým, tak tady máme takovýhle světlo, to je spíš denní světlo, který nám krásně osvítí místnost. Následuje potom teplejší barva světla, ta je dobrá třeba v noci na čtení a tak dál. A následuje potom úplně, respektive tohle to bude denní světlo, to první bylo hodně bílý, tohle je denní a to prostřední bylo tedy teplý. Následní režim je potom jenom takováhle baterka, když si potřebuji někde posvítit na něco konkrétního a poslední režim, co je, tak je vlastně SOS, který nám vydrží takhle blikat. Následně se to vypne a co mi přijde jako fajn, tak v okamžiku, kdy já si zapnu třeba ten režim té lucerny a podržím to hlavní tlačítko, tak já si to můžu tlumit anebo naopak rozjasňovat, jak chci. A to opravdu u všech různých možných módů, jak je vidět, vždycky se to stlumí a zase se to hezky rozjasní. Což je super za mě, protože já se to můžu upravovat tak, jak potřebuju a nemusím vždycky využívat ten maximální výkon v situaci, kdy ho zkrátka využívat nepotřebuju. Následně tady máme potom dvě takovýhle víčka, takovýhle otvory. Jedno je USB-C a druhý je standardní USB typu A. USB-C nám slouží k dobíjení té svítilny, máme tady 3600 mAh a USB klasický nám slouží jako output, tedy k dobíjení nějakých našich zařízení. Ať už to bude telefon, ať už to bude nějaká svítilna, ať už to bude cokoliv podobného, co budete chtít dobít, tak skrz tohle můžete. Myslete ale na to, že ta kapacita není tak velká, je to zkrátka spíš taková rezervní záležitost, když potřebujete třeba aspoň trošku nabít telefon, abyste si zavolali, nebo aby vám vydržel o 2 hodiny díl a mohli tak dojít někam k nabíječce a nabít si ho plnohodnotně, tak v tom případě tohle můžete využít, ale určitě to není v první řadě
powerbanka a následně svítilna. Je to v první řadě svítilna, lucerna, multifunkční zařízení, který může sloužit v nějaký rezervní záložní situaci i právě jako powerbanka. Líbí se mi, že tohle světlo je relativně cenově dostupný, líbí se mi, že je rozměrově docela malý, takže nějaký kemping úplně super. Je lehký, odolný a má několik režimů s možností využití ty powerbanky. To jsou takové silné vlastnosti, které bych tady rád na závěr zmínil. Přátelé, kdyby vás zaujalo světlo, nezapomeňte nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky najdete odkazy, takže tam se klidně můžete podívat, abyste se dozvěděli něco trošku víc, třeba o tom, jak dlouho to nabíjí a tak dál. To jsem tady nechtěl úplně zmiňovat, protože nechci tady zkrátka, aby ty videa měly 15 minut. A samozřejmě nás nezapomeňte lajknout, sdílet, odebírat, však už to znáte, jak to tady chodí. Díky moc ještě jednou, moje jméno Lukáš, tohle byla svítilna od společnosti Taktika na kanále Top Army Shopu a někdy příště. Ahoj.